Já vím, že už mám jeden kill, ale omlouvám se, musel jsem ho zabít M-kou, vy jste to neviděli, protože jsem v tu dobu natáčel, ale neměl jsem zaplou kameru, že jste slyšeli jenom můj zvuk, nebo to, co říkám, ale neviděli jste obrazovku, takže se omlouvám dopředu, ale je to challenge, najetá pouze s brokovnicí. Myslím, že matro má v pohodě. Náboje taky úplně v pohodě. Ještě by se hodil nějaké slurfišky a fišky. Co by mi šli? Jako na ně žít, prosím. Ne. Come on. Dobrá, oni se fajtí, to v pohodě. Včera sorry, že tak kempím, ale já nemám nic ničeho na výběr, abych stoupal po nic nahoru. Možná bych dal někomu ze 200, no ale jako to je malá pravděpodobnost. Kamu, já tady pořád kempím, to bude tak hrozně nudné video.
Dost close, no. A nevadí, aspoň mám matru. The fuck, kde to je? No nevadí. Nice. Jakoby Midasov Drangam bych si klidně vzal, ale bohužel nemůžu. Tak já mám heavinu. Tady je tolik dobrých zbraní. Já si nemůžu vzít ani jednu z nich. Děkuji za follow, Dani EU 88, až si to mě bude líbit. Are you serious? Tady prostě mi dasu v drum gun. Zmiskám, to jsem ani nevěděl, že to tu je. Jsi no hit. Ježiš, kam on nehně?
mohli bys mě už nechat zpětku. Healy. Jo, vím. Zkusím pernout. Dobrý, v pohodě, on je levej. Má to na vás ničím spojené. Já to neskoušuji. Neutravuj. Prosím, já chci zónu. Nevstavitel. Kamu? Kamu? Jaj, kámo, tak to jsem podělal. Asi na mě počkal. Let's go, čere!